Bydlet v historickém centru Brna a přitom mít vlastní terasu, parkování a ty nejlepší technologie? Vítejte v rezidenci Quinn. Nacházíme se na ulici Leitnerova v historickém domu, který prošel kompletní, ale citlivou rekonstrukcí a vyhrál soutěž stavby v Jihomoravském kraji. Byt o dispozici 2KK se nachází ve 3. nadzemním podlaží a nabízí ideálních 57 m2 a dalších 12 m2 na terase, kam se dostanete z obývacího pokoje anebo ložnice. Dominantou bytu je velkorysý obývací prostor s designovou kuchyní na míru a vystavěnými spotřebiči Haier. Celý byt doplňují zakázkové vystavěné skříně a kvalitní nábytek. Interiér je kompletně vybavený a navržený s důrazem na kvalitu i design. Najdete zde masivní 3vrstvé podlahy, vysoké bezfalcové dveře, hliníková okna s trojskly a přetokenní žaluzie. Velkým bonusem je vlastní parkovací místo v podzemní garáži a v domě naleznete také polárnu. Komfort zvyšuje také klimatizace v obou místnostech a chytré ovládání domácnosti přes systém Loxon. Pokud hledáte opravdu lukrativní bydlení v centru Brna, které kombinuje historii, design a veškeré technologie, tak tady jste na správné adrese. Zavolejte mi a já se na vás budu těšit na osobní prohlídce.